Takže nazdar lidi, vítám vás u dalšího videa. Dneska tady máme video zase z OMSI dvojky. Jsme tady na mapě Fiktivní Brno. Pojedeme dneska linku 69 tady z Ukrajinské do Bosonoch. A máme tady novinku, nebo tak napůl. Je to Iveco Urbanway 12-metrový CNG. Ale je to tady v brněnské úpravě od Marviho. Takže úprava zahrnuje tady hlavně textury, co se týče zevnějšku, ale i pár modelů a drobností, vychytávek, úprav, jak to vemete, vevnitř. Takže teď si to všechno ukážem. Takže jak vidíte, tak je tady kompletně udělaný repaint, to znamená jak z boku, ze zadu, je tady i SPZ, tu si tam teda musíte trošku dodělat, ale je to vysvětlené v návodu. Jo, tady na boku taky máme dopravní podnik města Brna, logo a i nápis. Zepředu potom teda 7078, je to udělaný model podle teda toho evidenčního čísla, přesně 7078. Zase SPZ, z boku nápis taky hezky Urbanway, ale ten tam vlastně byl. Dopravní podnik města Brna, tady vidíme v textuře dodělaný tlačítka na otevření dveří, nejsou to modely, ale vypadá to na tom autobusu takhle dobře. Stejně to neskoumáte úplně zblízka. Samozřejmě nefungují, pořád je tady nástup pouze předníma dveřma, takže to je takový mínus, ale Marvi sám říkal ve videu, že ani neví, jak to přesně udělat, takže to se ani nedivím, já bych se do toho ani nepouštěl. Takže co se týče takhle zvenku, tak ten autobus vypadá úplně bombasticky. No a jdeme se podívat dovnitř. Takže uvnitř nás čeká trošku víc věcí, máme tady například předělaný trošku madla, máme tady tyhle krásné sedačky, které prostě jsou takový ty plastové sedačky klasické, co máme v Brně. Pak je tady ten systém pípni a jeď, ten validátor, i když je teda pravda, že ve skutečnosti v Brně vypadá trošičku jinak, protože to není jenom validátor, přes který si kupujete jízdenku platbou bezkontaktní platbou, ale můžete si tady dole označovat jízdenky. Jak vidím, tak tady na tomhle modelu je takovej, to není podle mě označovač, ale je to, že si můžete vytisknout papírovou jízdenku a tady vám ta jízdenka vypadne. V Brně, jak teďka vidíte na téhle fotce, kterou jsem dneska ráno vyfotil, tak je prostě označovač dole, takže je to validátor lomeno označovač, ale jako i tak to tady vypadá prostě strašně dobře. Jeden je tady vepředu, druhý je tady uprostřed a třetí tam vzadu. Jo, je tam i textura, přiložte kartu, prostě to, co v Brně klasicky vidíte, tady i logo pro načtení bezkontaktní karty. Takže to všechno vypadá úplně bombasticky. Samozřejmě vevnitř nechybí tady zase textura tlačítek pro zastavení, pro zastávku na znamení. Jo, a všechno je tady udělané tak, jak prostě by mělo. Všechno fakt vypadá strašně pěkně. Dokonce i tady stop značka je předělaná. Takže úplně, úplně super. A na dnešní linku se ten autobus bude úplně skvěle hodit, protože doopravdy tady tenhle autobus tohodle evidenčního čísla tady doopravdy jezdí. Ale ty validátory jsou fakt super. No nic, nebudeme to zdržovat, přesuneme se rovnou na stanoviště. Tady se nic moc nezměnilo, vidíte akorát tu stopku a tady ten označovač, teda validátor lomeno označovač. Tak, my vyjíždíme teda 12.17 a už máme dokonce minutku zpoždění, takže to vůbec nebudeme zdržovat. Doufám, že to mám nastavený dobře, že vyjíždíme z té ukrajinské. Jo, dobrý. Protože se divím, že tady nikdo nestojí. Ale tak otevřeme dveře, aby se neřeklo. Tak tady si můžeme ještě zapnout ten displej, ale dneska stejně prodávat nic nebudeme. A já jsem měl odbržděný, aha. Tak, můžeme teda zavřít. Nikdo nejede, můžeme odbrzdit. Příští tak, zastávka, jinak hlášení, zastávka je na hlášení, které slyšíte, tak mám dodělaný akorát v programu na videa, ve kterých stříhám video, tak jsem to tam manuálně dodělal.
je to jenom zvukový efekt, já to tady prostě ve hře neslyším. To hlášení je teda dostupný přímo tady k téhle mapě. Bohužel s tímhle autobusem to nespolupracuje úplně dobře. Takže když tady jedu s tímhle autobusem po téhle mapě, tak mi to ohlásí jenom aktuální zastávku těsně předtím, než k té zastávce vůbec dojedu. Jo, správně v Brně to je tak, že vlastně ten autobus ohlásí příští zastávku při odjezdu ze zastávky a pak aktuální zastávku po otevření dveří na té dané zastávce. Takže proto jsem se rozhodl, že při renderu nebo při editování videa tam manuálně dodám právě ty zvukové stopy. Tak, tady otevřeme dveře. Jak jsem teda říkal, tak nástup je předníma dveřma. Tak, vyjíždíme tady z Uzbecké. Příští zastávka Kejbali. Máme 2 minutky zpoždění, nebo už skoro 3, ale dneska to prostě nebudeme hrát úplně na čas. Ještě si popojedem. Vlevo nemáme semafor, OK. Jinak to je paní Černocká, která tady hlásí, ta bohužel v roce 2015 zemřela a právě v roce 2015 byl vyhlášen nějaký konkurs na nový hlas do vozu dopravního podniku. Takže to vyhrál pan Peterka a za mě ta změna tenkrát bylo to zvláštní, protože jsme všichni byli zvyklí na paní Černockou, ale ono ve finále to strašně tak jako zmodernizovalo. Ten hlas prostě působí moderně, je to daleko příjemnější ve finále. Tenkrát to prvně začalo v Šalinách, pak se to už přesunulo do autobusů a tak dále. Vím, že nějaký zastávky nejnovější už se taky nahrávaly bez paní Černocké, ale nejspíš to nahrával někdo z dopravního podniku interně. Jo, až potom teda, když se vybral ten pan Peterka, tak to celý namluvil zase on od začátku. A za mě to byl jako dobrý posun. Jo, jak říkám, ten hlas je pro mě teď takový jako moderní a už to prostě patří teďka k Brnu automaticky, už jsem si na to zvykl a zní to fakt dobře. Zastávka Kejbali. Teď jste slyšeli určitě zvuk pípni a jeď. Je to teda další vychytávka tady téhle úpravy. To znamená, že Marvy tady předělal ten klasický zvuk, když oni si označí tu jízdenku. Příští zastávka Kamenice. A dal tam ten zvuk z toho systému pípni a jeď. Takže úplně superový. Prostě Marvy fakt myslel úplně na všechno a ta úprava je fantastická, úplně se s tím jezdí parádně, tak model jako takovej se samozřejmě nezměnil, ale mně se s Urbanwayem jezdí dobře, i když tady moc nejde ovládat topení, nebo se ovládá tak jako zvláštně, tak za mě je to úplně superový model. Možná mi někdo řekl, že to nestojí za ty peníze, myslím, že to je za nějakých 18 euro, ale mně se ten model fakt líbí, ten addon celkově se mi fakt líbí. Zastávka Kamenice. Příští zastávka Univerzitní kampus.
Jinak něco o mapě, tak je to teda mapa jménem Fiktivní Brno. Je to ve verzi 2.1, mám takový pocit, nebo 2.0, teď si nejsem jistý. Už je to nějaký ten pátek, co tahle mapa byla vydaná a upřímně nevypadá úplně až tak moc dobře. Já si myslím, že většina lidí ji prostě jezdí jenom proto, že je to prostě mapa Brna a upřímně byla to vlastně první a jediná veřejně dostupná mapa Brna. Potom teda až pár let po téhle mapě vyšla mapa Brno-Líšeň. Tak tady se na tu zastávku najíždí trošku blbě. Zastávka Univerzitní kampus. Příští zastávka Nemocnice Bohunice. Takže mapa je, jak můžete vidět, taková prostě nedodělaná. Je to úplně obyčejná mapa. Není tady moc objektů, není bůh ví jak propracovaná. Mně se prostě hlavně líbí, protože je to prostě Brno a je to část Brna, ve které se často pohybuju, takže prostě to si myslím, že tak má většina lidí, že tím, že to je prostě mapa Brna, tak proto se ta mapa hraje, proto na té mapě vůbec jezdí. Ale autor, což je SO 205, jeden z mých kamarádů, tak tím ho teda zdravím, tak na mapě pořád pracuje, i když se ty práce nějakým způsobem zpomalily teďka. Zastávka Nemocnice Bohunice. Ale je to prostě tím, že má prostě hodně práce, už asi chodí do práce, takže... Příští zastávka pod nemocnicí. Zastávka ono prostě nejde v tom životě všechno, no. Ale třeba se někdy dočkáme nějaké novější verze téhle mapy, která bude třeba víc podpracovaná. Vlastně třeba tady už to ani není aktuální, protože tady po levé straně od nás by teďka už jezdila šalina osmička. Ten kampus je tady kompletně předělaný, jo, zajíždí semka, byla semka protažena šalinová linka číslo 8, která už nejezdí jenom do starého Lískovce, ale jezdí právě až tady semka z Osové se vybočí do tunelů a jede až semka ke kampusu, takže úplně paráda. Určitě jste o tom tunelu všichni slyšeli. Klasicky na Facebooku, jak to všichni označují, konečně má Brno metro a první brněnský metro a kdesi cosi. Není to žádný metro, je to prostě tramvajový lomeno šalinový tunel. A ten tunel je prostě povedený. Strašně moc zpříjemnil to cestování na ten kampus, takže... Já ho pravidelně využívám, takže jsem prostě tady, s tím jsem spokojený. Od 1. července letošního roku už je aj zprovozněný tunel na Žabořilské ulici. Já teda, tak to teda díky, no. Já teda i jako řidič budu rád, až se na té Žabořilské dodělá i ten tunel pro auta. To bude fakt pecka a uvolní to tam strašně moc tu dopravu. Jo, tam je to vždycky úplně ucpaný, protože jak z Pisárek, tak ze strany od Žabovřesk se to hrozně moc ucpává kvůli tomu, že se jeden, tři pruhy dávají do jednoho, to je katastrofa. Zastávka pod nemocnicí. Příští zastávka Osova. No každopádně minulý video z mapy Brno-Líšeň se vám líbilo, takže
Za to jsem moc rád a určitě natočím další videa z té mapy. Tady bych teoreticky mohl ještě natočit linku 60 nebo 61. Jsou tady vlastně tři linky, 60, 61 a 69. Takže super. Ale už ani jedna z nich teda není aktuální. No. Tak a teďka jedeme na Osovou. A tady na Osové končí linky 25 a 26, mám takový pocit. Tady přesně, ano. Jsou to trolejbusové linky teda. A tady je právě Osova. Pod nama je zastávka Šaliny číslo 8. 7. 8 a 7 a ještě nějaká asi, nechci kecat. 6 ještě 6. Tak. Počkáme asi na tu sorku, až odjede. Zastávka Osová. Dobré. Všiml jste si, že jedete pěkně pozdě? Já vím. Příští zastávka kosmonautů. Zastávka je na znamení. Jako tahle linka musí být strašně super, když jste řidič autobusu, protože je taková krátká relativně. Člověk se tady pěkně projede. Za mě je to taková odpočinková. Ale na znamení. Příští zastávka Svach. Zastávka je na znamení. Tady je zastávka Svach. Dost výstižný název pro tuhle zastávku. Zastávka Svach. Jsem si všiml, že oni, když vystupují nebo chcou vystupovat těma zadníma dveřma, tak tam z nějakého důvodu nefunguje ta poptávka, no to je škoda. Příští zastávka Čermákova. Zastávka je na znamení. Někdo si zmáčkl až po zavření dveří, takže má smůlu. To už je tady. Jsem málem přejel. Zastavím tady, že jo? Jo? Zastávka Čermákova. No vystoupili nám skoro všichni, to paráda, no. Příští zastávka Točná. Zastávka je na znamení. Jsem teda nevěděl, že ta Čermáková je tak blízko. Proto si to někdo namáčkl už tak brzo, no. Tak to je Točná. To už je tady taky. Ale to je na znamení. Příští zastávka Uhřiště. Zastávka je na znamení. Jak máme to zpoždění? Ty vole. Tak to je teda, to je dost. Jako 5 minut, tak to jsem teda fakt nečekal, že máme takový zpoždění. No jo, hold musíme přidat.
Zastávka u Hřiště. Ještě nikdy nepřijel včas. Jo, sorry. Příští zastávka ale no Dunajská. Tak. Špatný tlačítko opět. Zastávka dobrý. Dunajská. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den přeji. Dobré. Příští zastávka Jemelkova. Zastávka ne. Je na znamení. Fakt ta linka 69 se mně jako hodně líbí, no. Že člověk si tam potom projede i trošku na té rychlostní silnici. Jo, nějakou trošku větší rychlostí si tam člověk projede, takže tady je prostě všechno. A pak tam na té konečné bosu nohách je prostě takový klídeček. A já teď nevím, jestli náhodou jsem nepřejel tu zastávku, ale já už nevím přesně, kde ta Jemelkova je. Asi jsem mu nepřejel. Tady bych si asi radši nechal zaplnou navigaci. A už ji uvidím. Jak tady napravo je strašně pěkný fitko. Mám pocit, že to je Fit for All. Nikdy jsem tam nebyl, ale viděl jsem to vždycky zvenku. Je to krásná budova a zevnitř jsem viděl jen fotky. Strašně pěkný, takže kdo chodíte cvičit, tak doporučuju. Je to trošku dražší, ale co dneska není drahý. Zastávka Jemelkova. Příští zastávka Skalní. Zastávka je na znamení. Mě zajímalo, když jim ty třetí dveře otevřu manuálně, jestli těma dveřma vystoupí. To zkusím na další zastávce, protože to je strašně zvláštní, že oni tam nechcou vystupovat. A tady přijde dost hrbolatý úsek, takže tady ani nepojedu nějakou vysokou rychlostí. Myslím, že je tady 70. Jo, to teda fakt skáče. Nemohl byste je trošku pušně. Vezete lidi, nedobíte. Jako fakt se omlouvám, ale bohužel to je stav silnice. Už je to klid.
Tady mám pocit, jo, tady zastavujeme, a tady právě chybí označ, tady chybí na navigaci. Zastavujeme, že jo? Ale já jsem to neviděl. Ježiši, tak to jsem teď úplně... Jo. Zastavujeme. Zastávka. Vystoupili, no, těma třetíma dveřma. Akorát bohužel teda... Příští zastávka. Bohužel ty dveře nefungují, no, na poptávku. Tady to taky není na navigaci, ale tady si teda upřímně nejsem vůbec jistý, jestli zastavujeme. No a tady právě nezastavujeme. Já jsem si to myslel, na nějaké dotí zastávce tady nezastavujeme. A já si myslím, že ta Hoštická... Jo, Hoštická je právě někde tady, jo, ona je tady za rohem, no jasně. Tak už si tu navigaci ale teda zase vypneme. Já vím, že už je to naše předposlední zastávka tady, ale... Ať to nekazí dojem. Zastávka Hoštická. Příští zastávka Bosonovy. Konečná zastávka. Tak, no a budeme teda v Bosonohách, takže budeme na konečné Bosonohách, takže úplně paráda. Jako nakonec na té mapce prostě se projedete, no. Hlavně je to prostě pro ty fanoušky brněnské dopravy, no, bych řekl. Jo, že prostě člověk, co je zvyklý z Prahy na kvalitu pražských map, tak asi tady tu mapu úplně neocení. To prostě musí člověk, který je z Brna a fandí brněnské dopravě, no. Tak a jsme tady. Zastávka Bosonohy. Konečná zastávka. Jo, paní chtěla vystoupit. Prosíme cestující, aby vystoupili. Já jsem jí ty dveře neotevřel, zase ty třetí. No, doufám, že tohle někdy teda spravijou. Tak, otevřeme si hezky tady dveře. Vyřadíme. Zabrzdíme si ještě ručkou. Můžeme to vypnout, protože, no sice bychom teď už měli odjezd, ale my už to tady dneska ukončíme. Tak jo, takže to by bylo z dnešního videa všechno. Já doufám, že se vám tohle video s tímhle nádherným Urban Wayem líbilo. Pokud ano, tak zanechte like a pro další videa dejte odběr. Úpravu toho Urbanu máte samozřejmě v popisku videa, je volně ke stažení na Marviho stránkách, takže tam určitě hned nalítněte a běžte si ustáhnout. A přeju hodně šťastných kilometrů a ještě jednou děkuju moc Marvimu, že to vůbec dokázal takovou úpravu vytvořit a hlavně, že ji vydal, protože hodně skvělých úprav nebo modelů do OMSI si tady svý autoři čeští nechávají pro sebe. Za mě je to velká škoda, ale zas na druhou stranu je chápu. Ale prostě Marvi tady tohle aspoň něco takového dokázal a uvolnil to ke stažení, takže za to jsem fakt rád a jsem moc rád, že jsem si s tím mohl zajezdit. Tak jo, takže to by bylo teda všechno a mějte se zatím, zdarec.